Tentokrát budu hrát dvě hry v jednom, a to Super Asteroids a Missile Command na Lynx. Oboje znám, neznám to teda ve verzi na Lynx. Ale očekávám, že to bude akorát horší. Třeba mě to překvapí a nebude to horší. Máme tady titulky. Jeden programátor, dva grafici. A tři producenti, jo. Dva testři. Zajímavý. A, B to play, takže mačkneme A. A máme tady Missile Command. Jo, je to hezky plynulý. Ale tak to nevypadá zle. A jsou tam i animovaný ty výbuchy barevní. Animovaný jsou asi vždycky, ale že jsou takový hezky barevní. A tady to už asi nestínu, ale stihl jsem to. Já už nemám střely. A sakra. Atomový výbuch. Docela pěkný. Takže druhá vlna. Mě zajímalo, jestli ty rakety lítají i tam, kde už to vybouchlo, anebo tam už jsou poučený a tam nelítají. To je asi všechno. Tak tohle bylo lehčí docela, bych řekl, než to první kolo. Tamhle dole mám ty pyramidy, to jsou všechny náboje, které můžu vystřílet. Co? Půl dobu se nic nedělo. A hele, nějaký UFO. Nebo raketa. Tam je taky něco dělá, nebo je to jenom bonus? Tady se musí počítat s tím, že ta moje střela tam letí nějakou dobu. Takže musím střílet před to, abych to vůbec dokázal trefit. A když to špatně načasuju, tak mám smůlu. Tohle bylo taky docela lehký. Tak zatím nejtěžší byl ten první level. Teďka nevím, jestli je to zpomalený na schvál, nebo protože to nestíhá, ale podle mě to stíhá, je to udělaný asi na schvál, protože ten zaměřovač se hejbe pořád krásně plynule. Ale něco se děje. Já si můžu i něco kupovat. Tohle stojí rychlý střely, 250. Megaton. Exploze. Větší explozi tu dělá. Tamhle nahoře je to vysvětlený těma ukazatelema. Cluster. Cluster je stejně rychlý jako rychlý rakety, ale má větší zničivost. Zajímavý slovo. Zničivost. To asi ještě nikdo nepoužil. Seek. To bude nějaká naváděčka, ne? Jak to, že to nic nestojí? A nic to nedělá. To asi nemůžu, tady ty šedivý. Zašedlí, tady jsou potom nějaký dvojitý. Nějaký laser. Experimentální věc. Extra ammo. Za stovku. Extra náboje. Co je zmáčknu tohleto? Co to je? Armageddon. Sakra, co to je? Počkat, jak se to jmenovalo? Ale já nechci úplně... Což mě to úplně vyhodí? Remote. Na dálku. To asi mi bouchne rovnou pod tím zaměřovačem. A nebo nevím. Štít. Nějaký hvězdy. Armageddon se mi líbí za 300. To bude nějaká blbost. To udělá vlnu a zabije to všechno na obrazu. Ale já to chci, to se mi líbí. 300 si to koupím. Koupil jsem si to. Jsem si to nekoupil, ne? Mám furt 500. Asi druhým tlačítkem. Jo, teď jsem si to koupil. Jo, a tady na to už nemám. Asi. Proto je to šedivý. Jo, takhle. Tady na to jsem taky neměl. A ono mi to ani neřekne, co to dělá.
ani kolik to stojí. Když na to nemám, tak nevím, kolik to stojí. Zajímavý. A tím tlačítkem jsem se přepnul na další stránku. Aha, už to chápu. A tady ten remote stojí jenom 25, to je asi na jeden výstřel. Koupím si tady ten déšť. To uvidíme, co to udělá. Za 60. Velký exploze, velká rychlost. Hvězda za 30. To si zatím nekoupím. Počkat. Dám si ještě sem. Tady už nic nemám. Náboj akorát. Doufám, že mi je doplněj doplná zase. Ještě nemusím po každý kupovat snad. Takže asi start. Ne, musím na druhou stránku a tady dát exit. Fuck. Tak, co se tady děje? Tamhle vlevo mám napsáno, co mám. A druhým tlačítkem to hodím. Hele. Jo, tak to jo. Sakra. Jsem se tady nějak kochal moc, tak teď hodím Armageddon. Teď. O, zameták. Tak to je pěkný. Když to tady už to lítá rychlejš, tak je to zase první level, tak ten je těžší, že jo, doufám. Že to je tím. No, dva mi chcípli. No, ale teď je to opravdu pomalejší už. Já jsem vyplýtoval všechny ty věci. Už nic nemám. O, nová věc. Takhle jsem hodil moc brzo, ne? Dobrý. Tohle jsou asi jenom body. Tady ta družice nějaká. To je zvláštní, že ten první level je vždycky tak těžký a rychlej hlavně. Ty další ne? Teď jsem to asi zakřiknul. Možná jsem si měl koupit ty rychlý střely, jestli se teda koupí jednou a mám je navždy, ne, že párkrát vystřelím. A sakra, dáme to už nezachráním. Ani se na ten výbuch nebudu moc podívat. Ale jo, kouknu jsem se na něj trošku, protože musím ještě pokračovat. Už mám jenom 3 baráky. A oni to jsou zároveň střílny, takže se mi hůř... Ne, nejsou. Já myslel, že se střílí tady. Jo, aha, já mám ty střílny jenom vprostřed na kraji a tak. To letělo přímo do té střílny. To nebude dobrý tohle. Tohle nedopadne dobře. Poslední baráček si musím chránit. Doufám, že to nevadí, když to dopadá někam jinam. Pěkně zbombardovali. Jedna, jeden barák. Žiju. Tak, a teď jdu nakupovat. No, 894. Takže teďka už mám duál. To je větší rychlost a větší exploze. To je ještě lepší než tady ten fast. A když tohleto bude naváděčka. Naváděcí. Se mi nějak nezdá. Asi to zkusím, ale. A má to taky větší výbuchy. A rychlost. Rychlost jako fast. No, zkusím to. Tak. Minus 100, minus 300. Jo, takhle, já to můžu jako degradovat ještě. Tohle stojí stovku, jo. A teď minule jsem to nemohl ani. No, nevím, možná to není podle ceny, ale podle levelu, kam se dostanu. Štít zapade. To bych mohl zkusit. Štít. To je nějaká hvězda. Si taky koupím za 30. Tohle to jsou jenom takové jednopoužitelné věci. Na jedno použití. Remote. Si taky koupím jednu. Uvidíme. Jestli to vůbec stihnu všechno. Tady mám furt jeden barák, nebo jak to, to tady vypadá. No nevypadá, že by to byly naváděčky. Jak to funguje?
Co to? Něco to na mě házelo, já jsem to sestřelil. No, já mám furt jeden barák, to není dobrý. Musím ho střežit jako oko hlavě. Mám zničenou i tam tu levou střílnu. Takže musím střílet z větší dálky. Hele, družice mi tam zůstala. Remote jsem použil. Nevím, co to teda udělalo. Podle mě to neudělalo nic. Mě tam bombarduje. Musím chodit štít. Sakra, to jsem měl hodit, protože tam mi zničili tu střílnu. Teď už mám jenom jednu tu tady na, tuhle na kraji. A to jsem se jmul ještě. A tady 8. 8 navádiček mi to psalo. Že mi zbyly ty střely, jestli, nebo já nevím, co to znamená. Hlavně chrání tohle. Co se děje na druhé straně? Je, oni mi opravili střílny. Ne! Uf, to bylo těsno. Tohle už nedám. Dal jsem to. Tak. 12 zahnutých raket. Nevím. Netuším. Mi to aspoň napsali. Abych to možná i pochopil. Čekáte, já se tady střílím jako blázen. To není dobrý. Ale oni se mi postavili tamhle města, ne? Dole. Tady to je město? Se zdá. Ne. Moje střílna vpravo tu schytala, no. Dvě města. Jo, to mi napsalo předtím něco ještě novýho, jakože se mi obnovilo město. No takže tohle vůbec nechápu, co to je. Cluster. A tam ty věci jsem nepoužil. Tady vlastně všechno. Tohle se mi líbilo. To si asi taky ještě koupím jedno. Tak, ohňostroj. Ne, nechci exit ještě. Já chci klaster nebo megaton. Ne, megaton je pomalej. A to mám jenom na jedno kolo, protože teďka už to zase nemám. Ten sík. Fast anebo klaster. Asi klaster zkusím, to bude něco lepšího. Tak, uvidíme. Takže, dělá to něco? Jo, dělá to. Dělá to pěkný efekty. To zase jo. Tak se mi to líbí. Já jsem to netrefil, to už se mi moc nelíbí. A zase to dělá hubenější, ty výbuchy. Ale nějaký ufon tam je. A sakra, mě došli. Mě to ještě jít takhle, já myslel, že ho budu mít nad celým městem. Ale sejmul jsem ufona. A přežil jsem první level s jedním městem. Tak, ti tam hodím ohňostroj. Nebudu se s nikým párat. Ten ufon tam zkouší. On to tady kosí. Tak jsem ho zkusil taky. Nesmím tolik střílet, musím šetřit náboje. To jsem minule nějak rozjel. Až moc. No, ještě mám tamhle tu novou věc, tu využiju. Třeba teď. O, to je nějaký mega cluster. Jsem připraven, já už chci vyhrát. Jedno město, a to není dobrý. No, střílu na váji, ale to mi nevadí zase tolik. Hlavně tohle město nesmí dostat. Tohle střílu by taky nemuseli úplně. Ježíš, další ufon. Co se to tady děje? Oni mi ho sajou.
Ne, ne, nesajte. Došly sakra rakety. Vždyť já mám ještě 4, jak to, že to nejde? Se nemohu střílet. Ježišmarja, už zase hraju dál. To je strašně... Člověk tady nemá ani chvíli oddychu. Sací ufon. Cípni. Má nějakou auru. No, tenhle se bombarduje, tenhle mi tady sprchuje. Protistřílně. Poslední baráček. Pořád ale žije. Tenhle na něj míří, tak to musím odprásknout. Ještě něco. Myslel, že je klid. No a došly mi rakety. To je blbý, protože naštěstí to nemíří na barák, takže je to dobrý. Sice mi to sejme střílnu, ale to už stejně nemá náboje. Jenže já nemám žádný prachy pořádný. Tohle to jsem moc nevyřešil. Tohle je pěkný. Tohle, jo, to byla ta sada těch klastrů, myslím. Ten štít byl divný. Tohle bylo pěkný. No ale, sakra, já jsem tady ještě ten duální bych chtěl vyzkoušet laser, to asi neušetřím. Experimentál to teda nevím. Zkusíme megatona. Nic jiného tady nemáme. Lepšího, to jsem ještě neměl. Jedno městečko, oni mě neobnovili. To je megaton, jo, tohleto. Když to vypadá úplně jak ta základní střela, ještě to je nějaký hrozně pomalý. Teda nevím. Ježíš, sací ufon. Ne. Ale žiju. Ještě žiju. A já nemám žádný střílny. Ne, do mě ne. To není sací ufon. A sakra, to míří na to město. Ne, nemíří. Ufon, co to tady zkoušel? On ho sejmul. No, ještě se to tady zbombarduj, to víš, jo. Nějaký dlouhý level, já čekám, že už to bude hotový. To by mi ani ty náboje stejně nevyšly, když jsem měl 3, 6, 9. 9 střel jenom. To nevím teda, co je ten megaton. To vypadá jako normální střely. Game over. Si to dám ještě jednou, protože chci vyzkoušet ušetřit si a koupit si tam tu nějakou ještě větší zbraň. O, možná tyhle ty jsou menší výbušky a ještě pomalejší. Já už jsem byl zvyklý na tam ty rychlý, velký. Speciální, tak mi to možná zmátlo. A tamhle to město už mě zachrání napravo. $140. 125 korun, 11 korun za rakety. Takže jsem ušetřil ty, co jsem nevystřelil, tak za to dostanu taky bonus. To je zajímavý. Takže já nebudu střílet a budu mít největší bonus. To bych zase neměl města. Musím ještě víc optimalizovat, no, což je ještě horší. Už vůbec se nedá tady šetřit nábojema. Ale mi třeba tady ty šly se střely oba jednou střelou, kdyby to dobře namířil. O, 125, 23. Tenhle ten vím, že bombarduje. Jo, no kolik jich tam je? Co blbnou? Nějaký nálety. Doufám, že mě za to patřičně ohodnotějí taky. No další. No neohodnotili. Ha, to je drzost. Co je? Nějak se jim nechtělo tentokrát. Se vyšťavili. S těma letadlama, nebo co to bylo? Teď nevědějí co.
to netrefilo. Tohle trefím a měl by být poslední. Hodně nábojů mi zbylo. Tak. No já na to stejně nemám. Sakra. A nebo jsem to vlastně, jsem říkal, že v prvním levelu to nejde ani, že jo. A protože tohle nebylo drahý, ten duál. Takže asi nebudu nic kupovat pro jistotu. Ten Armageddon bych si chtěl koupit, ale ne. Kolik stojí? 300, ježišmarja. Tak a teď si ušetřím pěkně. Jsem hodil úplně mimo. Ježišmarja, tady by se ten Armageddon teďka hodil, co to dělají? Ne! Au! No tak to odsaď, to už tam nedostřelím. Tak to byla tragédie tohle, to nevím, jestli se dostanu ještě do shopu. 150 korun jsem vydělal. Jo, to byl ale zase první level, ten byl nejhorší. A sakra, teď jsem se unáhlil. Já jsem to vystřelil moc brzo. Tohle bych mohl střelit na jednu, trefit. Hezky, no mi to vyšlo. A je to. No jenže tři města, to mi dají jenom 150. To je škoda, že mi to takhle skrouhli. Mi to na začátku naschvál skrouhnul, abych měl málo peněz, potom už po zbytek hry. A to musím řešit. Hlavně tyhle města. No už se zase nějak rozjíždějí, to se ne, jako brzděte. A odsaď, pocaď. Jsem se, že ho to nezasáhne. Konec, proboha, shop mi dejte. Ještě ne. Potřebuji nutně laser nebo něco takovýho. Nevím, proč tam střílím dvě, když to jasně letí do jednoho bodu všechno. Zkoušíte? Ale nechte toho. Ne, moje město. Moje střílna. Moje druhé město. Mě decimujou, to už tam nedoletí nikdy. Pade. Hurá. Shop. A teď si koupím laser za litr. Tohle stálo 700. Experimental. Já bych chtěl ještě vědět, co je experimental. A koupím si laser. Huhaha. Moment, já mám ještě 200. Já si tady koupím něco. Kolik stojí dlouho? 30 a 60. Asi koupím tady ten déšť třikrát. Tak si koupím tohle a všechno utratím, protože už na nic neušetřím. Tak. Takže co je ten laser? Sakra, to je rychlý a velký. Tak to jo. Mě snad nemůžou dostat, to bych musel být úplně tupej. Teďka. Laserově naváděcí protiraketový střely. Jsem si to přeložil takhle. Ale jsem se střel do prčic, tam to už nestihnu. To byla nějaká speciální střela, nepřátelská, která se rozdvojila, za to jsem nemohl. Tady ty baráky vypadají blbě, vypadá, že mám jenom jeden, no jo, taky že jo. Jo, tady to střílí pěkně. Teď jsem spokojený s mojí výbavou. Mám ty speciality, ty taky mohl někam. Tady on to zase takhle. Nechte mě. To tady vybuchuje celá obrazovka. Ja.
No jedno město, takhle nic nevydělám. Ale teď jsem smířený s tím, že nic nevydělám. To je v pohodě. Tak laser je dobrý teda. Ten doporučuju. Se to už chrání dobře. Škoda, že... Ale město mám navíc jedno. Se tam vyrojilo. Sakra, jsou na obou stranách obrazovky, než tam dojedu. Trošku problém, ale tady s těma rychlýma střelama to... I to je možný. Se možná nemusel vystřelit dvě, stačilo jednu, ono to má velký výbuch. Pěkně to zametá. Mám ještě ohňostroj, já povím. Taková nouze, která ani moc jako nemusí pomoct. No, já žiju. Mám 640. Ale to asi na tohle to nevydělám. Ale mohl bych ještě možná vydělat na ten dual. Ale dual jsem si kupoval, ne? Sakra, teďka nevím, jestli jsem si kupoval dual. Do prčíc. Každopádně nic duálního nevypadalo. Tak jsem si to asi nekupoval. Tím, že tady půl hodiny nad tím přemýšlím. A pak nevím, jestli jsem si to opravdu koupil nebo ne. Ježíš Maria, aha, jsem zapomněl, že to mám jenom na jedno kolo. No tak to jsem v háji. To jsem v háji. Už nejde. No, střílná je v hajzlu. Tak tady hodím trošku spršku. No, to bylo pěkný. No, teďka tady můžu hodit akorát tohle. No a teďka už nehodím nic. Teď si to hodím maximálně. Asi to nemusím házet, protože mi to hodí oni. No, tak teďka už jsem zase v situaci. Chráním jedno město jednou střílnou. 108 korun. Dobrý. Ty vado, jak jsem byl zvyklý, že to tam dolítne, ono tam ani nestihne dolítnout. Jak potřebuju. Aha, to mi to tady chcete zbombardovat. To jsem byl blbě, tam v životě netrefí. Malinký výbušek, sakra, on nic netrefí. Vedle mě tady vysaje. Oni sice ten sáč, ale... Ne, ne, jde, on mě zbombardujou. A já můžu tu bombu sejmout možná. Oni se ani netrefěj. Paka. Žiju. Ani nevím jak, ale žiju. Tam nejdu nebo jdu. Když už jsem tam. No tak to bylo zbytečný. Tuhle střílnu potřebu, to mi nesmíte zničit. Tohle je sáč. Nemá ani štít. A sakra. No a za to může on. A ještě jsem ho nesejmul. Ještě můžu střílet. Ale už jsem mrtvej, protože nemám města. Tak teď jsem byl zmasakrovaný. Už to můžete nechat. Už tady není nic ke zničení. Tak a teď asi chci našetřit na ten experimental. To nevím teda, jestli se mi podaří. No, já jsem si myslel, že už to budu mít úplně v klidu. Že jsem jaksi trošku pozapomněl. Že to je aktivní jenom na to jedno kolo. Pak mi to seberou. No, jeden barák to odnes. Krucinál. Taky mohl se snažit víc. To letí někam sem. Někam sem. Jenže našetří tady s těma mini zbraněma, to nevím. Zase, kdyby mi nechcípali ty baráky, tak
místo 150 s jedním barákem. Já nevím, kolik mi to vlastně vydělá. Za ty střely to ušetřený to moc nevydělá. Za ty ušetřený baráky... No, 125, no, jako dobrý, ale nic moc. Veste, pojďte. Jsem tak vyděsil, že ani po mně nejdou. Opatrný tentokrát. Ale dva najednou. Každý jinak rychlej. Stejně se mi sejmou oba. Tak tohle bylo jednoduchý. 125. Nevím, jestli na to ušetřím. Já mám takový trošku neblahý pocit, že na to stejně neušetřím. A na tu experimentální zbraň. Nejhorší jsou asi tam ty střely, nebo nejsou nejhorší, jak se rozdvojí dole. To hodí ta raketa, to letadlo. Já jsem myslel, že je to normální bombardování, a ono je to horší bombardování. Tak, jsem tady, no, nemám na nic. Na nic pořádného. 600. Kolik tohle může stát, jestli to stojí 2000, tak nemám šanci. Prosím vás, nezabíjejte mě, já potřebuji hodně měst, vy mě chcete hned tady na začátku zničit, já to vím. Abych nemohl vydělávat. Pak mi dají zase chvíli pokoj. Tak budu trošku plejtovat. Ale zajistím bezpečnost. Zajistil jsem bezpečnost, dobrý. 250, hezky. Tady platí víc. Čic, letí tak pomalu, že mě to ty moje predikce úplně zkazí. Vždycky na ten úvod používají nový rakety, moderní. No, tohle je přesně ono. Tady takhle vyprdne. Se rychle dostane dolů. Nebo nízko. Já to pak musím složitě řešit. Dobrý. 250 plus 15. No, nic moc, ale... A ten laser tady vydělám, ale... Se možná... Možná jako v pohodě. Jako normální, že se tady vydělá na laser, ale... A to druhý už to je horší. Ne, dobře, jsem se jim toho letadláka, to jsem si myslel, že ne. Takhle už mi dlouho nechcíplo žádný město. Sláva mi stoupne do hlavy a začnu na to kašlat. No, tak tady už umře. To už vím dopředu, že tady něco vybouchne. Sakra, co to je? Ne. Prosím vás, neblbněte, prosím. Ty parchanti, vás nebudu prosit. No, možná bych měl. Ne, na to město ne, vy tupci. No ani tuhle poslední jsem netrefil. Tak tohle bylo horší. A teď bude shop. No, aspoň, že tak. No, laser, mám 1500. Já na ten experimentální věc neušetřím. Kdyby mi to aspoň ukázalo, sakra. To bude až za 5000, když to ani neukazuje tam nějaký hodnoty. Ale zkusím ještě, no, jestli se dostanu do dalšího, ale já tady zařvu. Nejenom, že nevydělám, ale ještě zařvu. No, tady jsem vždycky skončil s jedním městem. Teď
začnou ty ufoni hrozný. No, tohle je moc rychlý. Chci mi střelat blbě. To tam musím nechat, protože musím jít sem. Tohle mi míří na město. No, to tady nevystí. Já nemám náboje! Doprčic, jak to? Ale teď hodili normální bombu, která se nerozdvojila na normální rakety. Zase jedno město. To je snad, hele, bonus. Takže jedno mi přidali. Nakonec. Ale za takovou obranu bych si nedal odměnu ani já. Bych si sám sobě nezaplatil. Počkat, co tady blbnu? Co tady blbnu, když města jsou jenom tady? Tak nemusím polovinu obrazu vůbec hlídat. Tohle bych asi měl sednout. Tohle taky. No, stopa jde. Kdybych aspoň udělal ty 2000, abych věděl, jestli ty 2000 stačí. Aspoň tuhle informaci abych měl. Kdyby to stálo víc. Jak to, že jsem to netrefil, moje městečko? Já jsem si byl jistý, že to mám zaměřený dobře. No, tak tohle už. Musím. Já ho netrefím. No, trefil. Mám poslední kulku. Tak ji nevystřelím. Ušetřím si ji, abych za ní měl prachy. 2 koruny jsem za ní měl. To mě vůbec nezajímá, kam tady střílíte. Asi tady chráním jenom tady tohle město. A i to mi dá práci. Tak koukám. Dobrý. Žiju. 75. To ty 2000 nemám. Mm-mm. Hele, mám. 2-1. No, jenže je to zase mimo. Zde nemůžu koupit. No, tak dál už to ale nepřežiju. Tak já si koupím ten dual. Aby jsme věděli. Já mám pocit. Ne, nevím, jestli jsem si to koupil. Tak si to prostě koupím, aby jsme to, když tak to budu mít po druhý, no. Protože tohle jsem si nekupoval, to jsou jenom rychlejší střely. Tohle jsem si myslím, to jsem si kupoval. To byly ty pomalý a víc vybuchovaly trošku neznatelně. Tohle byl ten výbuch do stran. Tohle jsem nepochopil, co je. Tohle nevím, tohle byly ty úplně nejlepší. A ještě si tady koupím Armageddon. To se mi líbí. A ještě jednou, a ještě jednou, a ještě jednou. Tak to tam zarmagedonuju celý. Dual je toto. Jasně, to je něco jako klus. Ale ty klastry byly teda lepší v tom případě. Že ten dual dělá jenom tady ty dva výbuchy, sice větší. No, to už nezachráním tu střílnu. Hodíme sem tohle. Zameteme. Tohle sice dělá větší výbuchy, ale tam ten klastr dělá širší. Zkoušejte to na mě, na tohle město ne. Ani na tu prostřední střílnu to moc neskoušíte. Radši to udělám takhle. Tam letěl savec. Ještě mám 2 Armagedony. To bych si měl kupovat každý kolo toho Armagedona, když už je to tam opravdu zaspamovaný, že se nedá nic dělat. To hodit, protože někdy to podle mě ani nejde vyčistit. Za to, že přežije střílna, nemám žádný prachy, tak ji nemusím chránit vlevo. Stejně mě k ničemu.
Jo, ještě. Už čekal, že bude konec. Spíš bude konec mých nábojů za chvíli. Ještě jich mám teda dost, ale... Máme tu oba. Tak. A teď je konec. Já to ještě přežiju do shopu, ne? Začínám si věřit. No, když se chrání jenom to jedno město, tak je to lehčí. Se tenhle ten... Sakra. Ne, za míst. Ono ho to odstrkávalo jenom, místo aby ho to zabilo. Nějaký pevnej. To to zametlo. Tak. Takových raket mi zbylo. Divný. Já mám zase 700. Jsem nějaký bohatý. Že bych si to šoupnul zase mojí taktikou. Takhle. Koupím si nějaký stáry, kdyby náhodou jsem se toho dožil. A teď už jsem nebyl? Nebo byl? Není to náhodou první level? Ježíš, já jsem zase zapomněl, že mi to seberou, no tak to je po mně. Jsem byl zvyklý na ty doubly. Byly dobrý, no, tak musím udělat toto. Musím to tady vyčistit, to se nedá. Vy si tam leďte. Já si to budu kuchat, ježíš, tenhle ten ufoun. A další, tak to ne. Ježíš, ono mu to nevadí. Doprčic. Co to je za ufouny? Oh, přežil jsem to a musel jsem hodit dva Armagedony. Ani to je nezabilo. Dostal jsem město bonusový. No, tak to bylo moc dozadu. Ufon. Já už neměl Armagedon, tak to je blbý. No, tak co, já už nic silnějšího tam vystřelit nemůžu. A já nemám střílny. Nesmrtelný ufoni mě tady zabíjej. No, už mě vyčistili. No jako mohl by být game over už teď? Nemusím tady čekat, až to všechno dopadá. Game over. Ještě musí raketka odletět. Ještě letí za obrazem, proto to asi trvá. Tak. No. No takže já myslím, že tady u těch u toho Missile Command mi to stačilo jako ukázka. Čekal jsem, že to bude trapná předělávka. Ve stylu, ježišmarja, máme novou konzoli, nevíme, co na ní máme dát, tak vezmeme starý hry a necháme uklízečku, až je na to předělá. Ale ku podivu, je to propracovaný. Mnohem lepší, než jakákoliv jiná verze, kterou jsem kdy hrál. Dokonce si tady můžu kupovat různý zbraně. Je to krásně plynulý. I ty efekty, jenom ten atomový výbuch dole, když vybouchne, ten je takový trošku cukatej. Ale jinak všechno je krásně plynulý. Pěkně se to ovládá. Ten zaměřovač plynule jezdí po obrazovce. No a ten shop, že jsem tam mohl mít takových zbraní různých. Jednak, kterým asi vylepšuju to základní střílení. Ale ještě ty bonusové, které házím druhým tlačítkem. Tak to je úplná bomba. To jsem teda nečekal, nikde jsem to neviděl. A úplně mě to překvapilo. Takže ačkoliv je to taková jednoduchá hra, kterou moc nemám rád ani, tak bych řekl, že je i lepší než ta, co je na automatech. Tam je to o mnoho chučí, podle mě. Vůbec to nenabízí, co tohle. Ale jako já jsem to moc nehrál, jenom jsem to trošku viděl. Ale podle mě se to s tímhle ani nedá srovnat. Tohle je mnohem lepší. A i ty výbuchy jsou tak pěkně barevný, jako vytexturovaný. Kdežto na tom automatu tam je to, myslím, jedna barva blikací jenom. Takže tohle mě teda překvapilo. A tomuhle bych dal hodnocení super.
Uvidíme, co ta druhá hra. Takže já to odmáčku. A teďka asi druhým tlačítkem zapnu druhou hru, anebo si to nějak... Jak... Jo, takhle, šipkama si to tady měním. Aha. Když dám dolů, tak vidím tohle. A to mi vysvětluje ještě. Tohle satelit. Ten dostanu 45, tohle je Blaster. 85 bodů. Saucer. 100. ICBM. 10. To je normální raketa. Takže jsme asi viděli všechny nepřátelé, co tam jsou. A ještě to má takovýhle vysvětlení. Tady to má ještě demo, jak to mám hrát. No ty výbuchy, jak jsou krásně. Za prvý plynulý, animovaný a texturovaný. Ty rakety taky, není to jednobarevná čára, ale je tmavší, jak vepředu je žlutá, vzadu už je červená. A jenom jsem nepochopil, co jsou tady ty zahnutý rakety. No. A on si tam hodil štíty. A ty tam jsou až do konce hry. To asi nezjistíme. A možná jo. Takže tady i je nějaká taktika, co se tady dá dělat. Když to u těch normálních asteroidů tam jenom se střelovat rakety. Jo? To je asi tak všechno. Asi můžu hodit i štít nad tím. Nebo Armagedon. Tak jo, takže jdeme na super asteroidy. Takže tady jsou velký, střední a malý šutry. Zase vetřelci. Za 200 bodů. Zbraně jsou hnědý. Rychlost je modrá. Štít je žlutý. A dál jsem to nestihl. Teď je to demo, ukazuje to, jak to hraje. Tak se to nejdřív naučím. No a to není co učit, jo. To nezná každej. Ale vypadá to zatím plynule a... Tím dobrý. No, jenom teda je škoda. Ještě to teda nehraju. A jenom co už teďka vidím, že ty bonusy jsou prostě jenom barevný. Kdyby tam bylo třeba S v tom nakreslení, ale tady v tom malém rozlišení je to problém. No. Takže to tam asi napsat nejde. No, to, takže. A nebo nějakým znakem. Pamatovat si barvy, co dělají, tak samozřejmě, když to člověk třikrát zahraje, tak už to ví. No. Jakhle to zapnu. Jedním tlačítkem střílím a druhým mám plyn. Aha, tak to je trošku problém. Jsem čekal, že šipkou nahoru budu mít plyn. To chce se trošku přeučit. To už jsem to udělal. Aha. Ale tamhle něco máme. A to byla životnost asi. Aha, tady mám životnost. Tak to je dobrý, že nechcípnu hned, jak se mi něco dotkne. Nebo co to je, sakra? Teď to přibylo. Nebo to je palivo. Nevím, co to je. Každopádně se mi to doplnilo. Ty lehly jdou rychle teda. No, za chvíli moje životy půjdou dolů rychle, taky vím. Já se nevidím. No, je to nějaká životnost. Štít. Tak tohle jsou lepší střely. No konečně, jak jsem si stěžoval u těch asteroidů na Amize, tak sem dali power-upy konečně, že je to něčím zajímavý. Oni mě vyslyšeli. Ufon. Sejmu se mu. Takže to je na náboje. Mě to za chvíli dojde. Ne. Mě to došlo. Mě to nějak odprsklo někam, až jsem se neviděl. Mohl by být trošku jinou barvou, abych se hned viděl, kde jsem. Takhle se pletu s tím malým šutrem. Pojď si proto, tak, jsi tu, hej. Jsem ještě neumřel.
Jsem ve třetím světě. Třetí svět, druhý kolo. Nebo třetí level, druhý kolo. To znamená, že... třetí level. Že tam jsou tři šutry, bych řekl. Asi takhle se to dělí. Mě najde ufon klidně. Ani až tam bude čtvrtý, asi tam budou čtyři šutry na začátku. Ten ufon mě ještě trefil. Mám takový pocit, že na mě něco vystřelil. Tak čtvrtý. Jsou tady čtyři šutry, mně připadá, že jsou tady furt tři. Ne, nezabíjejte mě. Zabrzdit. Ne, já chci zabrzdit a být v prostředku trošku. Sakra, bude asi brzo po mně. Au. Ještě mám dva životy. Ty ufone blbej. Na mě nebudeš střílet, sakra. To jsem ho profesionálně zabil. To nemohl nikde čekat. Já jsem to rozjel, to jsem nechtěl, no, takhle jsem dopad. A do toho pátýho, no nevím, jestli se dostanu do pátýho, protože jak sem přijdou ufoni, ty mi to tady úplně... zkazej mi všechny plány. Ještě dva šutříky, úplně v pohodičce, jo to je jeden, aha, on byl vidět na dvou obrazovkách, nebo na dvou stranách. Ne, to nedělám dobře tohleto. Dobře, že já nemůžu brzdit, já můžu brzdit jenom tak, se otočím a zapnu plyn, jenže to trvá. Dlouho za chvíli přijede nějaký ufon zase. Ten šuter tam skoro stojí na místě, ale nejsem schopný ho trefit. Hod sem. Tak. Z těch šutrů to asi nezvládne. No to stačí. Já jsem rozbil ten bonus, jo. To jsem nechtěl. Dobře, je po něm. Pořád tři šutry. To bude asi maximum. Se to nějak rozlítalo nějak moc rychle. No, on to hned schytal. Chce decentně pomalu rychlost tady nezvyšovat šíleně. Bonus, ne, ono mě to dalo do dalšího levelu, jsem potřeboval nutně ten bonus, to byla určitě nějaká životnost, já mám nula. Teď mám úplně nula, tam vůbec žádnou životnost nemám. Au, kdybych měl brzdu, tak by to ještě šlo, ale teď jsem akorát přidal. Game over do pátýho. Tak já když dám dolů, tak mi to teda ukáže a ještě se podíváme na ty bonusy. Tohle to víme, takže už jsem zase všechno udělal. Rychlost, štít, super štít a blast wave. To byl blast wave. Ještě ty barvy jsou docela podobné jako oranžová a žlutá. Je mým cílem sebrat si ty bonusy, co jsem si ještě nevzal. Super štít a blast wave. Akorát, že se mi zdá, že já si je můžu sestřelit, takže když tady takhle pořád střílím. To prolít, je to možný. Nesmrtelný shooter. No, máš to. Thank you.
Vypadá, že je to tady dobře udělaný, že ten shooter jakmile začne zajíždět za obrazovku, tak hned se objevuje na druhé straně, že to není jako v některých verzích, že za tou obrazovkou je ještě nějaký místo, který není vidět a on vlastně zajede do nikam. Tam nikde není vidět a až zajede víc do nikam, tak teprve vyjede na druhé straně. Fond se tam obrazoval, jsem nechtěl přidat playní. No, ty bonusy se tady moc neobjevujou teda. Ale ten ty trojitý střely to... Nebylo to náhodou ten super wave, nebo co to mělo být. Protože já tam nic o trojitých střelách nečet. Takže to asi možná všechno víme. Zbytečně tady hledám něco, co nenajdu. To byla rychlost, štít, super štít, nějaký super wave. Takže až tam bude bonus, přestat střílet, abych ho nezničil. Sice fakt nevím, jestli to jde, ale myslím si, že jo. A vzít si ho. Takže já jsem tak strašně dobrý, že tady se střílím všechno tak strašně rychle, že se ani ufon nestíne objevit na tož nějaký... Už je tady. Tož nějaký bonus. Hele, bonus. Dejte mi ho. Ne, můj. Ne, můj. A to byl nějaký ten oranžovej. Podle mě bude super wave to bylo. Chtěl aspoň nějakou hlášku, jestli jsem si vzal super wave nebo něco takového přes obraz. No to bylo oranžový. Prostě něco takového, takového hnědýho. Teď je to žlutý. To je životnost, jo, to je štít. Se viděl, jak se to většilo. Ne. No, stačí jedna střelička je potom. Dej bonus, to by byl určitě dobrý. Takže oni ty bonusy se tam možná objevují častěji, ale tak rychle se střelím, že ani nevidím. To není úplně nejlepší věc. Pěkně to místa, všechno se střelím. Jsem ve čtvrtým, lomeno dva. Stejně dobrý držet se spíš takhle u prostředka, protože to mám největší přehled, i když kdo si to dokáže v hlavě propočítat, co kam letí a kde to vyletí. Tak tam asi potom není problém být kdekoliv. Hezky, ono mě to netrefilo. Na poslední milisekundu jsem shooter trefil před sebou. Před sebou. Čtvrtý. 4-4, 5-1. Jestli se dostanu do šestky, tak jsem ale jednou umřel. Bonus. Já nevím, jestli jsem si to vzal, protože jsem u toho střílel. Samozřejmě neposlech jsem se. Jak jsem říkal, když uvidím bonus, tak přestanu střílet. Tak jsem si to asi nevzal. Teď se kvůli tomu nedostanu do šestýho. Proč se otáčím takhle na blbou stranu, když to lítá? Takhle se mám otáčet. Aby ten shooter do toho když tak letěl. Samý chyby. Lepit se do prostředka. Pokosit to.
tu Fona se skoro vykašla. Tuhej, už tady dlouho nebyl žádný bonus. No, teďka, když to přežiju, tak bych asi ještě nebyl v dalším. Protože pak by bylo ještě 5-5 určitě. Že jo. Ne, hele, já jsem šestý. Jsem se překonal. Jenže mi to doplňuje životnost, takže to bude za chvíli po mně. Když jsem ještě šoupnul, no tak teď mám zase úplně nula. Bonus. No chci, ale to byla stejně rychlost asi, to byla žlutá. Já žiju, ještě žiju. Jak to? Jak je to možné? Ne, to je štít nebo super štít? Ne, neblbnout. Prostě si myslím, že do sedmičky se nedostanu. Aspoň se můžu snažit trošku. To nejde, jsem se tady nějak dostal do nějaký špatný konstelace steroidů. Co to je, já vůbec nic nevidím, au. No tak to by byly asteroidy. Teď dáme se ještě na demo. Tak samozřejmě všichni znají asteroidy na hrací automaty. Tam je to o mnoho taky jednodušší hra. Ale to je aspoň vektorová, takže to má něco do sebe trošku blastvej. Zase jsem si to nestihl přečíst pořádně. Takže podle mě zase lepší než na těch automatech, i když tam je trošku větší manévrovatelnost. Tam už bych si zase tolik jistý nebyl. No, je možný, že sice to tam má méně možností, nemá to tam power-upy jako tady, ale nevím. Tady je ta obrazovka dost malá na to manévrování. Chybí mi tam to, že, že nemůžu brzdit, i když na automatech asi taky ne. Asi je to normální. Ale to by mohla být pořád součást hry. Nejvíc, co mi tady vadí, je to, že si můžu sestřelit ten bonus. To je teda škoda. Počkáte, asi to ještě tady... Ne, to jsem taky nechtěl. Takhle tohle jsem chtěl. Teď se na to budu soustředit. Ufoní zbraně. Zbraně, aha. Super štít blastů. No tak ty dvě jsem neměl. Jsem měl ty zbraně. To byla ta trojka. No ale to je hrozně otravný právě. Když já tam budu mít nějaký bonus, nebo on se tam objeví, já ho okamžitě sestřelím, aniž bych stihl zareagovat, tak to je špatný tohle. Ale jinak je to pěkný, je to krásně plynulý zase. Má to texturovaný šutry. Takovým fajn výbuchy. Je tam právě to pěkný, že tam není za obrazem žádná oblast, která není vidět, ale opravdu pixel, co zajede třeba dole, tak okamžitě vyjíždí nahoře, takže je tam furt vidět. To je paráda. No ale jinak oproti té druhé hře, oproti tomu Missile Command, tak tady nemám žádný shop, nic. Jenom pár těch power-upů, jako jo, je to vylepšený oproti tomu originálu, ale zase ne moc. Tomuhle bych super nedal, tomuhle bych dal normálně hodnocení průměrná hra. Což teda nevím, jak to teda budu hodnotit, když jsou to dvě hry v jednom a jedna je super a druhá je průměrná. To teda nevím. Asi budu hodnější a dám tomu super hodnocení, protože tu druhou hru může člověk ignorovat. Ale kdybych byl fanoušek Missile Command, jakože asi hodně lidí to baví na těch automatech, tak tohle by si měli rozhodně vyzkoušet, protože tohle se mi moc líbilo. A to se mi ta hra nelíbí. Jako obecně. Ale to jsem zase sklouznul k jiný hře, že jo. Teď jsem mluvil měl jsem mluvit o asteroidech, ale tam už není co říkat. Asteroidy rozstřelují se na menší, všichni to znají. Akorát je to vylepšení o power-upy. Nebyl jsem schopný najít ty dva poslední power-upy. Což bych klidně zkoušel ještě znova, ale je tam ta rozčilující věc, že se to tam může klidně objevit a já si to sestřelím, protože už ten, třeba tu střelu vystřelím a pak se to před ní může objevit. Takže už s tím nemůžu nic udělat a
ten power-up se sestřelí. Nevím, proč to takhle udělali, že jdou sestřelovat power-upy. Je to škoda. Ale jinak taky ne úplně špatná hra. Spíš lepší, bych řekl, kor na tom Linksu. A pokud bych si odmyslel u té arkádové hry, já jsem ji teda nikdy moc nehrál právě, protože je to jenom o ničem vlastně. Je to sice klasika, ale o ničem. Tak možná by byla i tato verze lepší než na těch automatech, ale nechci to takhle říkat, protože opravdu jsem to nehrál pořádně. A myslím si, že na těch automatech, i když je to, já nevím, má snad jednu barvu nebo co, jenom bílý, vektorový, to taky nevím, takže já tady jenom si vymýšlím. Tak tam je určitě víc prostoru a má to zase jiný kvality, že se tam rozpadají speciálním způsobem ty asteroidy na jednotlivý čáry. Ale jak říkám, tohle opravdu není ten špatný port, jak jsem si myslel, že to bude úplně hrozný, jako ta hra Meteors, myslím, že se to jmenovalo Meteors na Amigu, to byla hrozná hra. Takže za mě v pohodě. Super, předchozí hra super, tahle ta v pohodě. Takže vypínáme. A půjdu na losování hry. Pro příště, tady to mám označený jako dvě hry. Protože jsou to dvě hry v jednom, takže já je obě odstraním. Takhle. Tak potom 37, 16, 26 a označím si všechny hry. Hodím je do losovadla, všechny hry ne, teda všechny platformy a vylosuju další, která půjde na řadu příště. A bude to hrací automat. Už to vidím, ten mikromilimetr tam s tím zobáčkem jel. Takže budou to hrací automaty po dlouhý době. Hrací automaty. A tady to bude chvíli trvat, protože jich tam hromada. Kolik jich tam sakra je. No, 2130, to vlastně není tolik. Opovaž se nefungovat, no proto. Ještě tady přidám, to už bude rychlejší. Tak, zvěď se. A tady to bude hra, která se nazývá následovně. Strider 2. To je, myslím, nějaká plošinovka. Ale jinak mi to nic neříká. A ještě si tam dáme nějakýho náhradníka 1 a náhradníka 2. Ketsui Kizuna Jigoku Tachi. Tak to mi vůbec nic neříká. Takže to bude něco divného. A nebude to ani letadlovka určitě. To bych určitě věděl jinak. Ne, jsem nemusel dávat. No, dobrý. A druhý náhradník. Kalibr 50. To už mi něco říká. Nějaká střílečka. Myslím, že ze zhora viděná. Ale taky nebo letadlovka. Ne, to myslím nebude. Nevím. Ale to je druhý náhradník, na ten stejně nedojde určitě. No, je to trošku zpomalený. No, takže vylosováno máme. Tady na ten odkaz se můžete podívat, kde najdete seznam všech mých videí. Můžete mě tam i podpořit a za každou podporu dostanete tady odznak s nějakou schopností. A můžete si tam objednat i hru na přání. No a příště
Nažavím hrací automaty a budu hrát Strider 2. Jak jsem říkal, myslím, že je to plošinovka, ale nikdy jsem to nehrál. Nebo asi jsem to někdy hrál, ale vůbec si to nepamatuju. Takže asi jsem to hrál jenom na rekord, což se můžu podívat tajně. Když si tady v Rotax máme přepnu hrací automaty. Tady si přepnu, najdu si S. Určitě tam budu mít rekord. ST. STR. Street Fighter to ne. Strider 2. Ale já tam nemám rekord. Aha, tak to vůbec nebudu znát asi. To je ale podezřelý, že tam nemám rekord. Zvláštní. Tak to jsem na to o to víc zvědavej. Takže to bude příště.